Šalkeknem vracujte tomu dalšího videa a tentokrát se podíváme na další mod ve hře Skyrim. Dneska bych vám chtěl ukázat mod, po kterém jsem se dlouho scháněl a nakonec jsem ho našel, a to je mod s názvem Mercenaries. V tomto modu si můžete najmout vlastní žoldnéřskou armádu, a to složenou jak z mágů, tak z lučištníků a nebo z normálních bojovníků. První, co musíte udělat je, že půjdete do bílého průsmyku. Můžete najít tohohle člověka. Tenhle člověk se jmenuje Sád a je to vlastně velitel žoldnéřů, a to lučištníků a bojovníků. Máte tady u něj dvě možnosti. Můžete si ho vzít jako followera, což je dobré, protože potom máte vlastně možnost si od něj ty jednotky najímat, zatímco vás bude následovat. Takže třeba budete někde v jeskyni a jenom tak se ho zeptáte, že chcete najmout jednotky, a ty jednotky se vám tam hnedka objeví, což je dost dobrý. Takže doporučuji si ho vzít jako followera. Dál tu máte, jakmile si ho najmete jako followera, tak si můžete zvolit, že ho chcete, aby tady zůstal a počkal na vás, a nebo že se chcete rozdělit. Tak já dám teda, že se chceme rozdělit, a teďka vám ukážu tu možnost, jak někoho najmout. Takže dáte I need to hire somebody a teď si vyberete, jestli chcete lidi na blízko, anebo jestli chcete lučištníky. Jakmile to rozkliknete, tak se vám tu objeví možnost My Level, Novice, Apprentice, Adept, Expert, Master. My Level to vám hodí vlastně toho žoldnéře, aby byl jakoby k vašemu levelu, protože když vy si dáte Mastera a jste třeba level 13, tak to bude strašně overpowered. Že to nebude vybalancovan a vlastně nedá vám to takový zážitek ze hry, takže já doporučuji My Level vám dávat. Ale teďka, protože jsem docela na mizině, tak dám možnost novic. A teď by mi měla vyskočit, a jo, už mi vyskočila takováhle tabulka a tady si vyberete, kolik jich chcete. Tenhle novic zrovna stojí 50 na den. Bohužel je to na den, myslím, že si to tam nějak můžete nastavit. Já vám tam dám v popisku videa odkazy na stažení toho módu a tam je nějak vysvětlené, jak nastavit, aby to stálo míň. Takže jim budete platit 50 vlastně peněz, 50 goldů denně na jednoho. Takže já dám, že chci 4. A jakmile tuto možnost zvolíte, tak vám začnou mizet peníze z inventáře. A hned jak vám domizí, tak se po chvíli by tady měly začít spawnovat ty NPCčka. Jo, už je vidíte. Tady je první. Samozřejmě jsou to novicové, takže vidíte, že mají takový fakt jakože divný výbavy. A pokud chcete, aby se vám to udělalo rychle, tak dejte prostě téčko a počkejte si 1 hodinu. Oni se vám tady objeví. Po uplynutí 1 dne se vám pokaždé objeví tato možnost, a to je možnost, kterou vlastně ty žoldnéře za ten den zaplatíte. Jak vidíte, tak tady mě to stojí, tady ty 4 mě stojí 300 peněz denně. Já vlastně mám ještě, teď jsem si vzpomněl, že mám ještě 2 někde jinde na mapě, které jsem tam nechal hlídat, k tomu se pak dostaneme, takže 300 mě jich stojí vlastně 6, takže se omlouvám. Tady máte, buď můžete zaplatit všechny, nebo si to můžete promyslet a když tak nějakého jakoby vyloučit a třeba jako nějak si to zorganizovat. A pak tady máte, že chcete všechny propustit, takže já dám pay all. A teďka vám ukážu nějaké možnosti, kteří ty stráže mají. Takže půjdeme k jednomu z nich a máte tady o dost víc možností, než máte u normálních followerů. Takže tady můžete, že vás bude následovat, pak tu máte, že bude čekat na tom místě, že ho bude hlídat. A tady ta možnost je dost dobrá, protože u normálních followerů, když tohle zvolíte, tak on po nějakých 3 dnech prostě odejde. Že vám to napíše, že ho to začalo nudit nebo něco takového. Zatímco tady ta možnost je permanentní, takže když vy máte někde, dejme tomu nějakou pevnost a dáte tam tohle, tak on tam bude prostě pořád. Akorát mu furt budete muset ten den platit, takže když třeba budete mít 30 žoldnéřů a někde si je rozestavíte po mapě a pak nebudete mít peníze a zapomenete, kde byli, tak je pak budete muset bohužel propustit, protože je to takový. No, myslím, že to se nestane. Takže jako můžete si je nechat třeba, nevím, 4, hlídat nějaké vaše sídlo, zatímco s ostatníma cestujete po mapě, což je dost dobrý a mně se to líbí. Pak tu máte, že ho můžete propustit, pak tady máte what's your name. Můžete mu dokonce nastavit jméno. On tady má, že jeho jméno je Eflem. Takže vy tady tou možností nastavíte jeho jméno a tady tou zase necháte to jméno, které má.
Pak tady máte jeho staty. Tady vám ukáže, jaké má hápka, stany má magicka, pak tu máte skilly. Skilly tady vám ukážou, to je něco jako u vás, to máte podobný. A pak tu máte Show Me Your Records a to je, jak dlouho ho máte, kolik denně stojí a takovéhle věci. Tak a pak ještě si s nima můžete tradovat, což je taky dobrý, takže si je můžete oblíknout jak chcete. V hospodě v Bílém průsmyku pak můžete najít taky člověka jménem Kenturo a ten má opět možnost na rekrutování žoldnéřů, ale jak vidíte podle jeho kápě, tak tenhle ten nabízí právě žoldnéře, kteří umí ovládat magii. Můžete si ho opět vzít jako followera, ale já dám teda tu možnost, že potřebujeme někoho najmout. A jak vidíte, tady už je jiná možnost a je tu, že si chcete najmout někoho s destruktivními magickými skilly. Takže to dáte a opět si tady zvolíte nějakou možnost, takže já dám zase novice. Chvilku počkáme a dáme třeba 2. A teďka zase počkáme třeba hodinu a máme tady mágy. Jak vidíte, tak oni vás často taky pozdraví, že si dají vlastně ruku k hrudi a tím vás chtějí přivítat. Opravdu doporučené u těchto žoldnéřů je jich mít tak 5, maximálně 4, jakmile si jich dáte víc, tak jak můžete vidět, tak se vám dějí podobné věci jako tohle. Neomezuje to v boji a je to jenom dočasně, když jakoby kousek popojdete, tak to přestane bugovat, ale občas se stane, že propadávají mapou a třeba když dáte rychlé cestování, tak se vám taky může stát, že nějaký z nich najednou spadne z nebe a umře, takže je to ještě nedodělané, možná se to ještě bude updateovat, to se uvidí, ale kromě tohohle to nemá žádné velké nevýhody a teď se přesuneme na další věc a to je Troop Formation. Když půjdete do políčka magie, tak pod proměnami najdete tady ten spell a ten se jmenuje Troop Formation. A díky němu můžete ty svoje jednotky ovládat ve formaci. Oni za vámi normálně jdou, normálně útočí a tak, ale když si je chcete srovnat, tak zmáčknete ten spell, ten nestojí žádnou manu a oni se takhle srovnají. Pokud se mi to povede. Tak, oni se takhle srovnají do jednořadu a podle toho, kam koukáte, tak tam oni jdou, jak můžete vidět. Takže si je takhle hezky můžete ovládat. Když jsou 4, tak jsou takhle v tom jednořadu, jakmile jich máte víc, tak oni se takhle srovnají vlastně kolem vás. Můžu si to takhle, já to takhle dal dál, aby to bylo hezky vidět. Vidíte? A tam, kam se podívám, tak tam vlastně oni jdou. Takhle si z toho můžete udělat takový kolotoč. A jakmile to pustíte, tak oni tak zůstanou vlastně a jdou za vámi normálně. Jedna z dalších výhod toho mít vlastní žoldnéřskou armádu je vyčišťování bandických kempů. Jak vidíte, já jsem zase ani nehrábnul prstem a celý ten kemp je můj. Stačilo do něj jenom vejít a všechno udělali za mě. Trvalo jim to, řekl bych tak, 1-2 minuty a byla to dobrá podívaná. Myslím, že každýho potěší takovej ten pocit, když si jenom tak stojí a vidí, jak jeho muži vyčišťují celý perimetr. Když jsem se tak koukal na ten způsob boje a celkově na jejich sílu, tak já je mám ty novice a nezdálo se mi to, že by to bylo nějak overpowered. Oni se nerozdělili, což je dobrý, chodili vlastně pospolu a pozabíjeli je jednoho po druhém, takže celkem i takticky umí jednat ty NPCčka, až na to, že se občas bugujou. A když budete chtít, tak si tady třeba teďka 2 můžete nechat, aby to tu strážili a s ostatníma jít zase cestovat někde po světě a čistit dungeony. Samozřejmě pro nějaký hardcore hráče s dobrým počítačem, kteří by chtěli fakt armádu, tak si jich najměte fakt hodně víc. Bude se vám to bugovat, můžete si to zkusit, můžete mít fakt jako vlastní armádu, představte si to tady mít zaplněné NPCčkama, který vás následujou. A tenhle ten mod se dobře ještě kombinuje s jedním modem, který vám ukážu v dalším videu. A to je mod, který vám rozšíří vlastně limit followerů. Vy v normální hře můžete mít jenom jednoho followera, ale ten mod vám zajistí, že jich můžete mít víc najednou. Takže si sebou budete moct vzít toho žoldnéřského šéfa, těch mágů i toho druhého a pak můžete mít třeba ještě 4 další followery, kteří jsou normálně v té hře. Když to zkombinujete, tak se vaše armáda opravdu rozšíří.
To by bylo k dnešnímu dílu všechno, já děkuji, že jste se dívali a jenom tak k hodnocení tohohle módu ve škále od 0 do 10 bych dal takových 8. Já opravdu doporučuji vám, abyste si tenhle mód dali už ze začátku hry. Teďka brzo vyjde ta nová Skyrim edice, takže hodně lidí to začne hrát, proto jsem se rozhodl znova tuhle sérii těch Skyrim módů začít točit. A podle mě se vám tohle fakt bude hodit, protože to ten zážitek ze hry úplně posílí a vlastně je to docela realisticky udělané, protože vy si je musíte platit každodenně, musíte na to vydělávat a fakt ne každý si může dovolit mít 12 žoldáků najednou. Takže to bylo ode mě dneska všechno, já děkuju, že jste se dívali na tenhle díl a ať vás provází síla.